Protože jsem sama ženou a vím, jak je těžké se ostrými lokty probíjet v tom mužském světě. Takže každý další projekt na podporu ženy a ženské síly vítám a ráda ho podpořím. Z mého možná lékařského pohledu třeba to, že nejsou nesmrtelné, že opravdu jako prevence a zdraví je to nejdůležitější, co máme, a potom třeba ta fyzická krása přijde potom. A myslím si, že by měli vědět právě to, že to dokážou, že můžou dělat to, co je baví, to, co chtějí ve svém životě dokázat. Takže to jsou asi ty dvě nejzákladnější věci. Určitě, myslím, že ten můj je zářným příkladem, že 22-letá medička s rakovinou může prostě přimět dalších 100 000 lidí, aby poslouchali o rakovině a zachránit spoustu lidských životů. A já si myslím, že každá heroin nějakým způsobem přispívá ke změně toho stavu, toho světa jako takového, tím, že vypráví ten svůj příběh.